Takže už se přímo nacházíme v tom místě, kde ten světový rekord, který to tady drží, je nejdelší skleněný most na světě. Vysutý nad obrovskou propastí, 490 stop, to je 150 metrů, který budeme mít pod sebou. A opravdu si myslím, že si to tady užijeme. Možná budeme na konci potřebovat pořádnou masáž. A já se na ní těším, že na ní určitě tady zůstanu. Bude stát za to. Tak máme koupený lístky a jdeme na to. Jeden lístek tady stojí 550 tisíc dongů ve všední den a 650 mimo. Pro začátek se tady rozhlídneme. Tamhle vzadu jsou nějaké atrakce, je tady zipline, je tamhle lávka. Užijeme si to tady. A jsme vevnitř. Tady pár stylových výletníků. Tak právě přikládám, dozvěděli jsme se něco ve smyslu, to se z toho posrete. Jo? Že jo? Ano. Když jste zpátky, radši říkal. Jo. Není ti zima? Dobře mě. Sundám si pak nohavice. Asi. A mikinu? Mikinu. Takže jsme si vyšlápli kopeček, vstoupili do takové mini zahrádky a všechno teprve přijde. A jsme u toho mostu, opředeného světovým rekordem, jako nejdelší most, který je skleněný, respektive se skleněnou podlahou. Asi bývá tradicí, že se tady cvičí, takže Vládníku, co s tím neděláme? Je to nejdelší prosklenej nebo nejvyšší prosklenej? Nejdelší. Nejdelší. Ale říkám, co naděláme s tím, že je tady tradicí, že se tady cvičí. No, se tím mostem. Tradičně zatleskáme. Tradičně zatleskáme. A cvičíme. Kdybyste věděli, čemu se smějou, tak to je mě. Tak jdeme na něj. To opravdu, já si myslím, že se budeme... Já si myslím, že se opravdu budeme fotit. Po nás koukaj a teď se rozhodou, která bude ta nesmělá, nebo smělá, naopak, která to odnese a která si řekne. Takže jak jsem říkal, už se nás tady fotěj, víš? Tak my se taky natočíme, takže. A přidávají se další. Tak. Thank you. Tady je místní hvězda. Takže tady je ten největší most. Hello. Tak jdeme do toho. Brána se otvírá.
máme tam. Máme papuče. To máme tam. Martine. Jdeme na to. Jdeme na to, jdeme na to. Zdravě, jestli se z toho počurám. To teda. Nám budou skákat po krku, Vládíku, uvidíš. Jak se budou bát. Nebo hang rồi. Không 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 cao như ở Lai Châu. Takže to tady vypadá zábavný park. Řeka. Kůzavky. Tady se někdo bojí. Výborný herecký výkon. Teď jsme narazili na veselou partu. Vladíku, a teď ty. Dělej. Já ti natočím. Dělej, já ti natočím. Já bych dostal. Půjč mi to. Až tam dej. Tak já teďka... Ne, tady. Já to stopuju. Lehej, dělej, dělej. To za tu stranu stojí. Celý Vietnam se točí teďka. To je hvězda sociálních sítí. Veselá parta. Rozdejchal jsi to? Ještě, že tady mám záchradu. Tak tomu říkám legrace. To se dá zažít jenom tady. Takže ty záběry jsou krásný. Pod náma ty skla ve výborném stavu, nepoškrábaný. Ano. Ano, další. Takže teď je krásně vidět až dolů. Působí to hezky, působivě. A to jdu teďka na druhou stranu mostu. A pak to projdu ještě jednou. Myslím si, že opravdu pro některý slabší povahy to není už tady. Samozřejmě video neukáže ten skutečný stav. Ale zkuste si to někde šlápnout jenom tak na sklo a věřit tomu. Tím spíš, když je s vámi velká skupina lidí. Takže jak jsem říkal, lehají si tady na most, je to vidět. Svádějí scény. No a zároveň je tady vidět druhá strana toho údolí s přehradou. Tam vzadu na parkovišti jsme zaparkovali. A je vidět, jak v takovém místě dokáží Vietnamci vybudovat velmi atraktivní místo. Už si tady lehají, já jim do toho půjdu. Takže
sluníčko trošku zalezlo pod mraky. Možná už nám to netvoří takový odlesk. Ta kamera to nezaznamená. A opravdu s klasou v hezkým pořádku. Nevypadají silně. Jsou to velký tabule. A když prostě jednoduše stojíte uprostřed. Tak jako jo, prošel jsem si menší most a teď tady ten velký, tak už samozřejmě si říkám, že to nezbuzuje jako žádný emoce velký, jo. Ale umím si představit, jak se to houpe pod tíhou všech těch lidí a tam zase někdo leží na zemi. Že to v někom tu nedůvěru může vyvolat. Vládí mě tady natáčí pod vlajkou. A ještě se to dneska opravdu užijem tady. Voda šumí. Je to pěkný. Most, který je zapsán v knize rekordů. World Records Guinness. Nedaleko moc čau. A už zase leží na zemi. Vládík taky ležel na zemi krásně, sehrál skvělou scénku, protože není důležitý, jak je to věrohodný, ale je důležitý, kolik lidí to pobaví. Tak, přesně. Přesně. A jak budeš slavný? A nechat na se sociálních zachránit. Sítích. Nechat se zachránit takovouhle tlupou hezkých ženských z Vietnamu. Proč ne? A Vládík, kdyby se nemá manželky, že jo, tak je tady objímá. Nebojí. Využil by situace. Páky jsme, kdyby tady byla manželka, tak... Ano, ano. Zahraju. Tak po nich skočíš. Jo. Jsem spokojený. Zase. Ano, ano. Opět jsem zase spokojený, Martinko. Takže jdeme úplně v pohodě, viď? Nebojíš se? Ne. To je dobře. Takovou, kdyby to začalo praskat, tak asi by... Na tom prvním mostě byla taková obrazovka, tam to simulovalo, že to praská. Bylo to takový čidlo, ale to nefungovalo, takže to se to prozradilo dopředu. Aha. Tak ještě pár fotek tady. Tady je lávka, po které budeme pokračovat. Pohled ještě zpátky. Na druhou stranu toho údolí. Možná takhle z pohledu nohou. S pohledem do té řeky. A to už jenom pár fotek. Takže tady se po lávce dál pokračuje v papučích, v návlecích. Jakou lékaře? Tady děláme pár poteček. Protože každý to místo k tomu vyloženě vybízí. Takže posuňte sami, jak to tady vypadá. A je tady veselo. A jdeme dále po lávce. Takže to je to světově známé místo. Vybudovaný úžasně. มันตับไป
Ông bạn tua mấy. Chán chán. Ao. Hello. To je krásný pohled, viď? Úžasný. Ta závada na skvěle, tam stojí. Jo. Že by. To jsme tak v chvíli prošli kolem. Myslíš, že opravdu? Tak to se ti povedlo. Tínek už přenejšel, co já. Vládíku, nejsme na tom váhově zase tak špatně. Že ne? Ne. Když nám to unese. Ano. No zrovna si říkám, jako kdo to tady vytírá pravidelně. Ale jsou to metry, co? Jsou to metry. Už máme hudbu nějakou. Z koridoru. A vidíme, co bude dál. Takže na konci lávky jsme dorazili do občerstvení v jeskyni. Je tady chládek, příjemně, takže nějaké pití, pokračujeme dál. Takže opravdu jsem nekecal a zacházíme do jeskyně, ale tam nemáme nic. Jo, ona přinesla brýle. No. Vážně je to v jeskyni. Přátelé, kdo z vás si myslel, že kecám? Že jde o takový výklenek jenom, ale bez pochyb. Je to tady úplně úžasný. Takže když někdo umí, tak umí. Tak to udělej vážně. Naprosto úžasný. A kdybyste si, přátelé, mysleli, že tohle je všechno, tady je takhle, tak vás zklamu. Protože ono to ještě pokračuje dál. To jsou totiž úžasné jeskyně. Vladíku, co na to říkáš tady? Jsem vůbec nečekal. 100% spousta lidí projde kolem, vy? Že si myslíš, že to je jenom nějaký bufet? Je to naprosto úžasný. Takže jednu fotečku. Jdeme dále. Tady je opravdu velkolepý. Tak si troufnu říct, že takovýhle jeskyně v Čechách ani na Slovensku nejsou. To je opravdu zase to nejlepší, co jsem kdy viděl.
Ale je tady opravdu příjemně, venku je vedro. Takže tady se člověk schladí. Nemá chybu. Tady se dá jít samozřejmě k vodě. Aha, tady jsou kapky. To pak chápu. Vodopád. Když se podíváme zpátky. Světílka. No a tohle je taký překvapení. Člověk přijde do další a do další, jak se tomu říká, do dalšího domu, ta jeskyně. Samozřejmě jsme zvyklí v těch jeskyních, že se přijde přes nějaký úzký uličky do velkého domu a pak po nějaký době úzkých uliček zase velký dom. A tady jste de facto celou dobu ve velkém domu. Přecházíte jenom takovými mírně zúženými pasážemi. Bych to ukázal, tak vlastně pořád je to široký. A je to něco tak neuvěřitelného, že si říkám, jakou to má historii, kolik stovek generací třeba nějakých pralidí tady žili, co se tady odehrálo za příběhy, jak to vlastně s tou řekou v údolí a tak podobně tady, jak žili. Myslím si, že ten jejich život musel být opravdu v tomhletom podnebí velmi zajímavý. Takže pořád, ať už jdeme kamkoliv, tak je to tady opravdu obrovitánský. Já to celý samozřejmě natočím jako většinou i pro virtuální realitu, takže kdo jí máte, tak můžete zhlédnout pak ještě jiné video, kde to pro tu virtuální realitu připravím a můžete se rozlížet po všech stranách. Tak jsme zpátky z jeskyně, kde to začínalo občerstvení a hledám tu stopu, jestli je někde napsáno, že tam je jeskyně. No je, ale víte někdo větnamsky? Dong-tun-han. Takže, ale tudy. Je to na zipline. A jdeme na to, už není nějaký sluníčko, takže jsme mu trošku unikli. A bylo to trochu potřeba. Dneska pařilo. Tak Vládíku, vidíš někoho jezdit? Já teda ne. Já nevidím. Ale já a to ty, dám. Ty to dáš, já to vím. Já to dám. Pozor na hlavu. Jo. Tady je nízko, tady to dělaný pro Větnamce. Vládík to dá, já to vím. Takže tady je ta zipline. S nějakou frontou. Ne, ty tam určitě nepůjdou. A půjdou tam ty leti. Já vůbec nevím. Oni se nadspali. Oni mě se nadspali a mají s tou velkou slandu. Mají s tou velkou slandu. Thank you.
Nevím, co tady bylo. Ježíš, oni mě do něčeho oblejká. This one, okay. Nikdy jsem nejel. Nikdy jsem nejel. Tak, ještě? Počkej. No. Tak? On se chce, abych se pevně držel, ale... No. Takže jak to mám dělat? A to mám takhle dolů? Ale já to musím jít takhle dole. Sednout? Sit down? Yes! Okay. OK, Martine, on mě chce pustit. OK. Yes. Martinku. To jo. OK. Tři. OK. OK. Proč nejedu? Já nevím, co mi říká. Nevrozum. This? Okay. Tak? Okay. Có một khách xuống lại 4 nha. Ayo do! Ayo do! Ayo do! Okay.
Kále, nějak mě koukni, jdi mi. Mě koukni, jak jde. Já to dám. Po první v životě. Tamhle ty výšky. Jsem tady. Živej a zdravý. Krása. Takže tady se pracuje, mám ho. Tam si jenom tam k tomu záhonu. Nahoře je simulace vlaku, no v podstatě ubytování, který je ve tvaru vlaku. Ubliny. Nevím, k čemu slouží. Zahrádky. Příkolka. Ale motorová. Pozor, to si někdo zajel až sem. Harley Davidson. Pro postižený možná. Hello. To dá mi ho vykouřit, děvčátka. To dá mi ho vykouřit. Tohle budu muset vypípat. Samozřejmě to bylo for. Tady nějaký Batcave Game Center. Nějaký herní centrum. Hello, hi. To je devátá třída, víš? Tady je nějaký herní centrum. Jsou se tady takovýhle motokáry a mají velmi zajímavý bumpry. Odpružený. A ta rychlost nás nezaujala. Pak nám na druhou stranu řekli, ještě než jsme se rozhodli, že moc vážíme, nevím, jak to tady mysleli, a že bychom se tam stejně nevešli. Že jo, že jsou tady trošku drzí. Jsou drzí. Hodně drzí. Hodně drzí. Takže jdeme zkoumat dál. Ale Vládíku, kde jsme to nebyli? Airslide. Tamhle ta atrakce nahoře. Sedneš na takovou podložku, vytející koberec a jedeš po prdeli dolů. Slide. Musí
přijde na tamtu křižovatku. Takže opět jedem přes říčku a nahoru. Atrakci krásné Air Slide. On se nám zastavil dřív, než je tohle ta zastávka k této atrakci. Hello. Ale mikrobus jede do kopce. Elektro. Balíme se ze skály dolů, ale neuhnul. Ona nevěděla, že jdem my. Jinak bych uhlá. Vládíku! Tak to bylo něco. No shadow! Já jdu trošičku ven. To ujelo! To nakládám, vůbec nevadí, že to obdřou o beton. To je zajímavý. Hello. Jinak jsme v restauraci a je tady toho hodně. Co zažít? Masážní křeslo je opravdu kvalitní, takže tímto se s váma loučím. Tady dneska bude velký koncert. Studentská party, více jak 2000 studentek a studentů. Lávka je osvětlená, most taky. Nahoře je stanové městečko. V restauracích to žije. Možná slyšíte, jak skandujou. A na zipline se ještě jezdí, je teďka večer. Zipline tamhle nahoře svítí, bíle. A
co 2-3 minuty tady projíždí odvážlivci. A celkově je tady taková ta správná večerní atmosféra a zábava. A pojďme se podívat do víru dění studentské párty ve Vietnamu v zábavném parku s výhledem na světově proslulý most, který září teďka v tuhletu chvíli duhově. A v restauraci už se žije. To se musí naučit. Very good. Hi. Tam zlizelo 2000 kolotů. Už to víme. Vzadu prosvítá podium, světla, všechno se chystá. A jde, začne to hrát.
Hello. Good appetit. To bylo pěkný. To bylo pěkný. Výborně se umějí bavit. Ty vadí. Požitkář, ten prostě musí, ten musí zvyklou z každé situace absolutní maximum. Ty taky. To je neuvěřitelné. Co je důležitý? Jak se vracíme? Šťastný. Šťastný. Proč? Protože mi Martin zajistil, že pojedu na motorce zpátky. To totiž nebylo jistý vůbec. Protože... Já jsem totiž zapomněl klíč v motorce. Pod sedačkou. A vůbec jsem neviděl, kde ho mám. A myslím, že ho ztratil na zipline. No. A nenašel. Ser, jo. Motorbike. A už jsme u východu, u svých motorek a tímto se s váma loučím. Motorbike. Já. Tady už je výjezd a díky tomu, že máme oba dva klíče, tak pojedeme hlavou motorkách. Já jsem tak šťastný. Pak ale to je, fakt jsem šťastný. Pak to je úplně neuvěřitelné. To je skvělý. Neuvěřitelné. Thank you, goodbye. Thank you. Goodbye. V Háďovo motorka s rozvěšenými plavkami, který tady sknou. A máme tady, nebo mají u sebe klíče? Mají u sebe. Vládíku, tak si pojď pro ty klíčky,